Už mám kartičku, vypadá to směšně. Jsou tam i takový lži. Ale shot je jako trošku pravdivá, protože já dávám rány. Trvalo mi to asi tak 20 minutek. Shot 100. Chtěla mít svoji velkou rodinu, ale to mi bohužel teďka to tak trošku nevidíte. No teď jo. Vážně? To jsem nevěděla. Shot 100. A pak jsem byla zklamaná, když jsem Excellent. Třetí byl jsem na čtvrtý bar. Rána 120 km za hodinu. Ještě takový to. Proměnil jsem 90 penot a měl jsem 95 not a proměnil jsem 58. Jako to jsem si všechno vymýšlel. Ještě tady je 55 over. Tak čau.